dneska dobrý utkání. Samozřejmě to utkání bylo vyrovnané, tady prostě nakladně malé hřiště a ten výsledek a to vítězství se tady musíte zasloužit, jo? Protože víme, že prostě to Kladno je agresivní hokej na malém hřišti, na domácím hřišti. Tady musíte prostě vyhrát každý osobní souboj, musíte se tlačit do brány a musíte být před bránou, abyste toho soupeře zlomili a takový goly se nám povedli dát. A to byla cesta, jsme si dneska mysleli, že prostě takto musíme hrát a to se nám potvrdilo a vyhráli jsme. Samozřejmě je potřeba ještě přidat nějaký gól přesilovce, co se nám dneska moc nepodařilo, ale myslím si, že to byl zápas vyrovnaný a paradoxně jsme začali úplně hrát. My jsme se dostali do jednobrankového skluzu, kde soupeř nám přetlačil, vedli 1-0, tak jsme si k tomu něco řekli a hráči to začali dělat a když jsme překlopili ten zápas na naší stranu. Nás v první třetině udržel ve hře výborný výkon Adama Bizgaly, který chytal výborně celý zápas. Soupeř si tam zejména v první přesilové hře vytvořil spoustu nebezpečných střel, Adam to pochytal, ve druhé jsme to trošku změnili, už tam těch střel nebylo tolik nebezpečných, ale v té první tam Adam pochytal spoustu nebezpečných střel. Ve druhé třetině jsme zlepšili trošku pohyb, udrželi jsme se na puku, přinutili jsme soupeře k chybám, ze kterých jsme dali první gól. Bohužel se nám nepodařilo to vedení dlouho udržet, dostali jsme góla, já nevím, 2 minuty na to, a bohužel jsme inkasovali druhý gól v zápětí vlastně do kabiny. No a do třetí třetiny jsme šli s tím, že musíme vyrovnat, musíme dát nějaký gól, no, ale těch šancí, vyložených šancí, nějaké šancí, které bychom mohli skórovat, jsme tam moc neměli. Pak jsme dostali třetí gól do prázdní brány. Nás bohužel, i těch málo šancí, co si vytvoříme, my neproměňujeme a to je bohužel už i s přípravou náš problém, protože myslím si, že do teďka jsme proti extraligovému klubu kromě jednou jsme vstřelili více než jeden gól a to je hrozně málo, myslím se prostě vyhrát nedá.